Ořechový koláč s parmezánovou náplní. Na přípravu receptu budeme potřebovat 50 g mletých vlašských ořechů, 225 g hladké mouky, 125 g osoleného másla, 450 ml smetany ke šlehání, 2 celá vejce, 2 žloutky, 150 g nastrouhaného parmezánu, pepř a špetku nastrouhaného muškátového oříšku. Do mísy vsypeme ořechy, mouku, přidáme máslo a vše zpracujeme na jemnou drobenku. Přidáme asi 2 lžíce studené vody a zpracováváme dál, až vznikne soudržné těsto. Na pomoučené pracovní desce vyválíme těsto na plát a vyložíme jim kulatou koláčovou formu. Dno korpusu na několika místech propíchneme vidličkou a formu uložíme asi na 30 minut do chladničky. Na těsto položíme pečící papír, nasypeme na něj fazole a formu vložíme do trouby vyhřáté na 200 stupňů. Korpus pečeme 10 minut. Papír s fazolemi odstraníme a formu vložíme do trouby ještě na 10 minut. V míse rošleháme smetanu z vejci, žloutky, nastrouhaným sýrem, špetkou pepře a špetkou nastrouhaného muškátového oříšku. Směs nalijeme na korpus a koláč pečeme v troubě vyhřáté na 180 stupňů asi 25 minut. Upečený koláč vyjmeme z trouby a necháme 10 minut odpočinout ve formě. Podáváme teplý.